Strana 17, cvičení 5, přečteme si zadání. Vypočítejte pomocí rovnic. Tak se do toho dáme. Ačko. Když od neznámého čísla odečteme 50, dostaneme číslo 1000. O které číslo se jedná? Nápověda: neznámé číslo označíme jako x. Tak pozor. Ačko. Ačko. Čtu znovu a budu zapisovat matematicky. Když od neznámého čísla, a to mám označit x, odečteme minus 50, dostaneme rovná se číslo 1000. Tak a teďka pro lepší představu. Si to znázorním. Ještě jednou. Když od neznámého čísla odečteme 50, dostaneme číslo 1000. Aha, a už to vidíte taky. x rovná se 1000 plus 50 x rovná se 1050. Kdybych udělal zkoušku, zkoušku udělám. 1050 minus 50 rovná se 1000. Tohle to je 1000. Levá strana, pravá strana 1000. Podívám se pro jistotu na řešení, já si myslím, ano. Jedná se o číslo 1050. Tady. Je výsledek. Víte co? Podíváme se ještě na B, ale kam ho napíšeme? Napíšeme ho tady pod to. Tak, B. Když koupíme dárek za 60 korun, zbude nám 250 korun. Kolik korun jsme měli před nákupem? Nápověda částku před nákupem označíme jako Y. Takže Y, to je ta částka před nákupem. Koupili jsme dárek minus 60, zbude nám rovná se 250 a to znázornění je podobné tady tomu. Y rovná se 250. 50 plus 60 y rovná se 310. Napíšu si, čili před nákupem bychom měli mít 310 korun. Ještě zkoušku. Zkouška rovná se 310 minus 60 rovná se, rovná se 250 a bez 10, bez 50, ano, 250 rovná se 250 a já si myslím, že to máme 100%. Dobře, ano, 310 je ta částka. No a je tady ještě C, tak víte co, to zkuste sami. Tak, zvládli jste to. Tak, když neznáme číslo, zvětšíme o 51, dostaneme číslo 200. O které číslo se jedná? Nápověda: neznámé číslo označíme Z. Tak se podíváme na řešení. Když neznáme číslo Z, zvětšíme O 51 zvětšíme, to je plus 51, dostaneme číslo rovná se 200. Kdybychom si to chtěli znázornit, neznáme číslo z, zvětšíme o 51 a dostáváme. 200, tady se mi to špatně napsalo, 200, tak. Takže když od těch 200 uberu těch 51, dostávám to neznámé číslo, rovná se 149. Tak zvládli jste to, tak dokonce už umíte i podle nápovědy sestavit rovnici.